Turistický ruch a Český Krumlov. Tak řekněte, jestli některá sousloví více by nepatřila k sobě jako ta, co jsem právě vyslovila. Vítám dnes na webu Krumlováci, ve studiu tohoto webu Krumlováci, tři bývalé starosty. Historicky pokrývají období od roku 1990 až do roku 2006. Právě tehdy se konstituovala vize města Český Krumlov. Právě tehdy vznikaly základy toho, z čeho můžeme říci, že je dnes město i po zhruba 30 letech. Turistický ruch na straně jedné někdy velmi vzývaný, na straně druhé v posledních letech se stal i pojmem do značné míry proklínaným a netýká se to právě jenom Českého Krumlova. Připomeňme si různé demonstrace i ve městech, které jsou takto postiženi tím, co nazýváme turistický průmysl a také hledají cesty, jakým způsobem ještě v tom městě žít a kdy už je ta hranice, kdy už by vlastně se z toho stal takový ten v uvozovkách bez jakékoliv pejorativnosti Disneyland. Jaké jsou možnosti Českého Krumlova vzít do jisté míry třeba zpátečku? Jak se vyhnout té masové turistice, která se někdy nazývá průtokovou, poněvadž jenom turisté proběhnou městem, zatíží ho, ale vlastně z toho nic moc nezůstane ani pro místní, ani pro okolí? A jak také napomoci tomu, aby v Českém Krumlově se dalo žít nejenom na těch městských periferiích, ale i například v centru města? I to budou otázky dnešní diskuse. Historicky nejstarším starostou Českého Krumlova ve funkci byl 8 let je pan Jan Vondrouš. Dobrý den. Místostarostou v daném období a posléze po něm starostovský mandát převzal na více než 4 roky pan Antonín Princ. Dobrý den. A triumvirát uzavírá na 4leté období starostování pan František Mikeš, který ale přišel z pozice přednosty okresního úřadu, takže to byla taková do značné míry spojitá nádoba. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, napadlo vás v roce 90, všichni jste Krumlováci, všichni jste tady fungovali, chátrající město, padající na hlavu, trochu oáza hrůzy, přiznejme si to. Napadlo vás, že po 30 letech to bude nejenom výstavní město, ale že také se vlastně z té výstavnosti stane do jisté míry noční můra? Nejprve otázka pro Jana Vondrouše. No, hlavně teďko na to odpovídáme v době, kdy zase jsme v jiném extrému, jo? Takže ten je třeba taky zmínit, protože nás to samozřejmě nenapadlo, protože my jsme v roce 90 o cestovním ruchu nevěděli toho mnoho. Akorát nás logicky napadlo, že město, který má druhý největší zámek v republice, Že by sem někdo mohl přijet. Že by sem někdo mohl přijet. Že 300 domů nebo ještě víc prostě v nějakém unikátním celku, tak prostě to je úplně na bílední, aby prostě se z toho stalo centrum turistiky, ale ne centrum masové turistiky, centrum nějaký kulturní, kongresový nebo konferenční, to už je jedno, jak to nazveme. Takže to je taková docela logická úvaha. Nehledě k tomu, že tehdy v podstatě hynuly ostatní možnosti prostě práce tady, když to řeknu nějak, jo, protože tam sice existuje ve městě, existuje samozřejmě poměrně dneska dobře rozvinutá průmyslová zóna, ale ta se dostala do určitý balance. Ale díky třeba i pomoci města v určitých situacích se. Dobře, bylo to tehdy jedna z možných perspektiv, jak vůbec to město udržet, opravit a zajistit zaměstnanost? Ne. Samozřejmě, že ne, protože ta prodleva, nebo to, jak vlastně ty podniky svým způsobem měly problémy, bylo tam zaměstnaný, dejme tomu, do 2000 lidí nebo kolem 2000 lidí. To samozřejmě by neřešilo problém Českého Krumlova. Nehledě k tomu, že Český Krumlov byl ještě víceméně centrem zemědělství, by se dalo říct. Tady sídlil největší zemědělský podnik Státní statky Šumava, který začal mít problémy ještě větší a ještě dřív než ty průmyslové podniky. Takže ne, prostě ta cesta za tím cestovním ruchem si myslím, že byla jediná možná a relativně nejrychlejší. Názor Antonína Prince? Tak
Částečně. Tady cestovní ruch fungoval i dřív, protože panovníci... Kdo k vám přijel do Krumlova? Jezdili sem, podniky pořádali zájezdy na otáčivé hlediště. To byla jedna věc. A druhá věc, blízkost Lipenské přehrady a jedna z destinací, kam směli jet kolegové z východního, tehdejšího východního Německa, tak to bylo skutečně cílová destinace Lipno, ale když zapršelo, tak zrovna tak jako teď v minulých sezónách, tak se přijeli podívat do města, ale bohužel tady narazili teda na to polorozpadlé město, které ale mělo teda, musím se přiznat zase já jako ten, který se tady narodil a strávil dětství v tom historickém městě, tak mělo svoje kouzlo pro nás rodilí Krumlováky. Nicméně opravdu využití toho města a zámku pro cestovní ruch, to byla jediná možná šance a my jsme dělali všechno pro to, aby jsme tady to podnikání v cestovním ruchu umožnili a udělali jsme proto si myslím asi všechno, ale na druhé straně jsme získávali zkušenosti ze zahraničí, protože chtěli jsme vědět, jak to kde jinde vypadá a když dneska někdo kritizoval ten nadměrný cestovní ruch, tak ten problém měly ty turistické destinace v celé Evropě a dá se říct, že možná i v celém světě, protože lidstvo zbohatlo. A František Mikeš? Já jenom na to navážu. My jsme zdědili po předcích něco naprosto unikátního. Naši předkové pochopili ten urbanistický prostor v tom meandru řeky Vltavy a naprosto geniálně ho architektonicky dotvořili. Do dnešní podoby, teď mluvím o historickém jádru a zámku. A jak se s tím zacházelo po staletí a možná i tisíciletí s tímto prostorem? A jak se s ním zachází dnes, samozřejmě to, na to máme, můžeme mít různé názory. Mě jenom mrzí, že to, co se podařilo, to, jak dneska město vypadá, jak je využíváno, že někdy je tak trochu devalvováno, třeba když jsem v jiných částech města, když říká člověk, který žije nebo bydlí v Českém Krumlově, dokonce se tady narodil, řekne, já už jsem v Krumlově nebyl, ani nepamatuju. Že se nám trochu od sebe odtrhlo. To je ten častý jev a právě k tomu směřuji, jaký je vlastně jeden z důsledků toho turistického ruchu, poněvadž vlastně opravdu vám řeknou místní, že v Krumlově už dlouho nebyli, myslí tím centrum města a vlastně ten život se odehrává na periferiích města a tím pádem vlastně to město přichází, možná, to je moje otázka na vás, zatím nepřichází o jistou autentičnost. Já si nemyslím, že by ta autenticita byla nějakým výrazným způsobem poškozena. Jde jenom o to, aby všichni, kteří si říkají Krumlováci, tu cestu, to město brali jakoby za své jako celé, nikoliv jako segmenty. A z jakého důvodu by se do toho Krumlova měli vydat, řekněte mi, z té periferie? Když, řekněte důvod, proč se vydat? No, já třeba chodím do knihovny, nebo... Dobře, nebo... do knihovny. Možná někdo do Zušky, možná na radnici. Proč dál? Myslíte si, že krumlovští půjdou do restaurace do centru města? Zeptám se, pana Prince. No, tak já tady se považuji tak trochu i za gurmána, tak si myslím, že s tím je docela velký problém a ten výběr v Krumlově je omezený. A je to zase daný prostě tím, tou velikánskou vlastně jaksi možností tu nabídku, jak si omezit, protože těch turistů je tady prostě pořád hodně a tak dále. Ale já bych chtěl říct asi jednu věc, úplně se vrátit na ten začátek té privatizace. A v tom jsme vedli obrovskou diskuzi a měli jsme jediný cíl, umožnit Krumlovákům, umožnit vlastníkům, ať už bytů nebo privatizované jednotky, koupit si ten dům a to byly všechno Krumlováci, nikdo cizí. Opravdu skutečně, přestože tady byly nabídky na zprivatizování rychlý, prostě tamhle, ať už to byly lidi ze sousedních států a tak dál, ne, my jsme šli tou cestou a to je, myslím, hlavní otec jaksi těch privatizačních pravidel je tady Honza Vondrouš, zvolili jsme to, že jsme to umožnili krumlovským lidem. A to, jak si naložili dál, to už je. Kde se ti Krumlováci tedy ztratili? Můžu? Ano.
No, samozřejmě, že tohle to má taky vývoj. Jo. Prostě v určitém okamžiku prostě sem nikdo nešel a nikdy a nešel by sem prostě a i teď v poslední době, kdy prostě se tou latrání prostě valily zástupy prostě nebo čínský zájezdy, který prostě krz který se nedalo projít, tak to bylo vcelku i pochopitelné. My jsme i o tom nějakým způsobem přemýšleli a i součástí těch strategických námi zpracovaných plánů byly určitý aktivity, které prostě by toho občana prostě do města přivedly. Já teda musím říct... Fungují tyto aktivity, které by ho do města přivedly, které například výjima knihovny, zušky, kostela, radnice. Pan Vondrouš, pak hned pan Mikeš, já jsem, pánové, velmi ráda, že už se hlásíte do diskuse. Některý jo, a musím říct, že jeden z velkých taháků je cokoliv se udělá na pivovarské zahradě. Krásný pivovarský zahradě, prostě to už je jedno, jestli to jsou slavnosti piva, nebo je tam koncert, nebo to, tak to je přesně místo, kam třeba se ten Krumlovák nebojí jít, jo. Protože to je takový do jistý míry lidový, domácí. A já tvrdím, že se povedly i kláštery, oprava klášterů, protože do těch klášterů v podstatě chodí dneska jenom občani. Tam bo turistů v podstatě, nebo v době, kdy ještě ten turist nějaký jezdili, tam bo turistů nezavadíte a jsou to většinou krumlovské rodiny a budějické rodiny a z nejbližšího okolí. Takže to jsou dvě věci, které jsou nové relativně a povedly se. Vy jste ale použil zajímavý termín, kam se Krumlováci nebojí přijít. A hlásil se pan František. Ne, já jsem jenom chtěl doplnit, že tak jak se město úplně jako tak Fénix vstalo z popela, tak se sem samozřejmě začaly umisťovat různé kulturní aktivity, které využily, nechci říct kulisu, ale to historické prostředí k provozování kvalitních kulturních aktivit. Jihočeský divadelní festival před otáčením hrdiště. Kulturní turistika. Mezinárodní hudební festival. Koupil zase, to považuji za naprosto jednu z prioritních věcí, ten dům bratrů Seidlových, ten fotografický ateliér, kde jsem našel i svoji fotku, když mi byl rok, jako, když jsem se tam fotil. Tak tomu rozumím, pane Mikeši, že jste pak šťastný, že město opravilo. Ale já chci říct, že prostě do Krumlova se začaly umisťovat kulturní aktivity, které mohou oslovit každého. Pokud vás také kultuře. Já do toho si dovolím. Nejenom, že má, prosím vás, kolik lidí jde, já nevím, 50 tisíc lidí ročně přijde na otáčivé hlediště. Řekněte. Ale má vztah ke kultuře. Za 3 měsíce divadlo nějaký, který má takovouhle návštěvnost. Já jsem byl na ministerstvu kultury dost dlouho na to, abych věděl, že to je jedna z největších, myslím si, termínově omezených návštěv. Nechám ještě pana Prince, ráda bych posunula diskusi. No, ale víte, ono je to taky tak trochu doma, není nikdo prorokem, protože já pracuji už dlouhou dobu v Českých Budějovicích a tam zase přijdu do styku s lidmi, kteří říkají, ježiš, vy to tam máte tak fajn v tom Krumlově, tady je mrtvo, tady se nic neděje a my rádi jezdíme, ať už na nějaký koncertík, ať už prostě jenom se projít městem, takže trochu bych byl možná v té příkrosti umírněnější. Autentický zážitek návštěvníka města Český Krumlov z loňského července. Dovolím si být lehce osobní. Od Visutého mostu až do městského parku jsme nenalezli ani jednu lavičku, ani jeden odpadkový koš. A pak v městském parku altánek, který vypadal tedy přinejmenším velmi neutěšeně. Moje otázka zní, domníváte se, že peníze, které město získá z cestovního ruchu, z turistického ruchu, má investovat přímo zpětně do turistického ruchu a domnívám se, že právě městský mobiliář a čistota města, tak jak známe z jiných míst, s tím souvisí. Domníváte se? No samozřejmě, že by to tak mělo být. Jo. A je tomu tak? No hlavně především ještě donedávna těch peněz z toho cestovního ruchu bylo minimum. Minimum, je to divný. Prostě. Jak je to možné? No protože tady existuje nějaký systém, jak se přerozdělují daně. Prostě Český Krumlov
je zrovna v takové situaci, že má prostě málo občanů, musí ale... 13 000. Ale přesto, tak jsou to poplatky prostě z ubytovacích kapacit, zda město dostatečně využívá. No, a to je právě ono, já si myslím, že do dneška se nepodařilo vybrat ty poplatky třeba z toho ubytování jakoby v dostatečné míře, aby prostě byly zajímavý ve vztahu k nějakým investicím. Ale chci dodat jednu věc. Začalo se blízkat na mnohem, mnohem lepší časy, kdy město začalo spoplatňovat turistické autobusy. No, co čert nechtěl, to trvalo půl roku prostě, protože přišlo omezení turistického ruchu. Přišel problém. A tam se začaly ukazovat peníze, které teda byly už zajímavé, které byly řádově zajímavější. A myslím si, že kdyby teda jako rozumní otcové města prostě nemohli uvažovat o ničem jiným, než je vracet prostě do toho cestovního ruchu. Názor Františka Mikeše? Já jsem takovýhle štosy materiálů zpracovával na téma ekonomika, cestovní ruch a kultura. 2,6% hrubého národního produktu v Evropě tvoří cestovní ruch a exploatace kultury ve prospěch cestovního ruchu. 2,6%, víc než chemický průmysl, víc než Mají se ty peníze z cestovního ruchu v Krumlově vracet přímo do něj? A nikdy se tam nevrací, těma penězma se chlubí někdo úplně jiný. Je to tak v České republice, je to tak v Českém Krumlově, je to tak všude. Já si vzpomínám, když vznikaly krajské úřady, tak mělo být zrušeno Ministerstvo pro místní rozvoj a právě peníze, které vznikají v regionu, měly v regionu zůstat. A tady vznikají peníze z cestovního ruchu a měly by být zpátky investovány tomu, co jsem tady už jednou říkal, do kulturního kapitálu. Využívání kulturního kapitálu, který máme. A tam by měly být satelitní účty, na kterých by měly končit tyto peníze a z těch by měly být rozdělovány ve prospěch cestovního ruchu. Já navážu možná na tu vaši teda přímou zkušenost týkající se městského mobiliáře. Víte, ono to je trošku ještě taky specifický v tom, že v Krumlově, když se začne diskutovat na téma městský mobiliář, tak se sejdou památkáři, architekti a tak dále. A místo toho, aby jako kdekoliv jinde někdo rozhodl a řekl, pořídíme lavičky, pořídíme k odpadkový koše, tak u nás se o tom vedou diskuze, jak to má vypadat designově a tak dále. Ale to je jenom taková malá poznámka. Škoda, ale že jste za 30 let designově to tedy nedotáhli v Krumlově do koncovky. Prosím vás, ono je to i o tom, že i ten nejen občan, ale hlavně úředník a správce tohoto města, ať už je to volený zastupitel, mají se k tomu městu chovat jako k jejich městu. To je jakoby první. A to znamená, to, co vy vidíte jako občasný turista nebo tak, tak prostě musí vidět i ten úředník, který jde tím městem a říká, tamhle je něco špatně, tamhle. Měl by jít, pane princi. A to je alfa omega. K tomu jsme se snažili ty úředníky vychovávat, jenže víte, ještě se stal jeden faul, kdy se v podstatě ta radnice z toho centra města vystěhovala úplně na periferii. Takže ono taky to... do Krumlova možná nechodí. Takže ani ten úředník, který je zodpovědný, do toho města ani nevědí. Já si dovolím ocitovat z programového prohlášení Rady města Český Krumlov pro volební období 2018 až 2022, jsme tedy v polovině, kde je, cituji, vyšší příjmy z cestovního ruchu využijeme pro městské investice s důrazem na splácení investičního dluhu na infrastruktuře okrajových částí města, posílení aktivit pro obyvatele města v historickém centru a konkrétní projekty pro občany města. Konec citace. Jak tomu rozumět, když jste tyto věty slyšeli. Ptám se Františka Mikeše. Souhlasil byste s tím využít to právě na tu infrastrukturu krajových části a další? A já bych to ani snad takhle nerozděloval. To město je jeden celek, má žít jako jeden celek. Jestliže jdu okolo popelnice v centru města a okolo ní se válí, protože nebyla vyvezená, protože zrovna tady je hodně turistů, a nebudu v sídlišti, kde okolo popelnic je půl vystěhovaného bytu, protože to někomu se nechce vozit do sběrného dvora, kde je to všechno zadarmo, respektive prostě poplací. Takže tady já bych to ani tak nedělal. Já bych chtěl, aby to město žilo jako jeden celek. Jestliže se tady vydělali peníze, mají být stanoveny priority a ty priority mají být financovány.
Názor Antonína Prince? Ono, já navážu na to, co už tady říkal Honza Vondruš. Začalo se blízkat na lepší časy, protože ty příjmy, zejména teda z toho takzvaného bustopu, výrazně posílily městský rozpočet. Ale pak si je na místě otázka, kde ty peníze zrovna teda byly krátkodobě, kde skončily. Já to víme nevím. To? Já to dozvíme nevím. Se to, když z radnice, dozvíme se, kam ty peníze přišly. Ví to Jan Vondrouš, který nakonec podniká v oblasti cestovního ruchu. Já to taky úplně přesně nevím. Ale a měli bychom to vědět? Kdyby jsme jako asi potom se pídili, tak bychom se to asi dozvěděli. Ale já si myslím, že to město do dneška není v takové situaci, že by v podstatě ty příjmy mohlo rozdělovat prostě a opravdu do těch kapitol, které prostě budou důsledně naplňovány a důsledně využívaný. Já si myslím, že to je taková prostě, že to je pořád takový zametání z kouta do kouta prostě těch peněz. A není trochu zametání z kouta do kouta, když Krumlov má problémy s průtokovou turistikou? Odmysleme si teď současnou situaci, pojďme na období, které bylo předcházející. Má problémy s průtokovou turistikou, to město je výrazně zatěžováno, přijalo se opatření, které vy kladně hodnotíte, to znamená spoplatnění vjezdu autobusu, ale zároveň město jezdí a financuje propagaci i na mezinárodních veletrzích a někteří kriticky říkají, že hlavním problémem je, že nemá zpracovanou jednotnou i propagační strategii. Má smysl dávat milionové částky z rozpočtu, když není tato strategie a prezentovat se na mezinárodních veletrzích, když řešíme, zda regulovat, jak to zvládnout a jak se postavit? Ptám se Antonína Prince. Ty cesty propagace na veletrzích cestovního ruchu měly vždycky svůj smysl, protože tam se právě ten, kdo tam byl vyslán, setkával s turoperátory jednotlivých. A bylo i docela zajímavé, protože jsem se pár takovýchhle cest i účastnil, zajímavý, jak rok od roku se lišily zájmy těch jednotlivých turoperátorů. Někteří se ptali, jaká nabídka je ve zdravotnictví, co když tam přijedeme a něco se nám stane. Vždycky takovýhle otázky tady padaly, ale bylo třeba s nima pracovat, vyhodnocovat je a taky směřovat na cílové skupiny. Tak, aby to nebyla ta průtoková turistika. František Mikeš? Já si pamatuju na jednu takovouhle výjezdovou akci do Rakouska, kde v Českém kulturním domě na Herngase, si dobře pamatuju, byla prezentace v širším rozměru, byli tam i podnikatelé v cestovním ruchu a ten pořadatel říkal, to je geniální, vy jste tady udělali pro to město neuvěřitelný krok, protože na vás přišlo 31 novinářů. A když tady byl minulý týden, já nevím, jestli to byl Špidla nebo kdo, tak přišli 3 nebo 4. A to ještě z nějakých okrajových nebo těch ofiko. Takže to cenu to má, když máte co nabízet. A Krumlov má co nabízet. A Jan Vondrouš? Já bych ještě pohovořil o tom stavění toho rozpočtu, jestli můžu. Já jsem to myslel tak, že v podstatě není doba na to, aby peníze, které jsou vygenerované v jedné oblasti, se vrátily do té oblasti. On samozřejmě ten rozpočet má kapitoly a pracuje se s ním podle zákona. Ale těch peněz je pořád málo. Těch peněz je pořád málo. Jo. Souvisí s rozpočtovým určením daní samozřejmě, který je vázaný i na počet obyvatel. A navážu na to, že já, když jsem končil v roce 2002 po povodních, tak mělo město 15 000 obyvatel a dneska teď má 13. Možná proto, že v tom Krumlově nechtějí žít, poněvadž je to propojený. Proč to je? Není kde stavět, nejsou byty, prostě nejsou. A přitom nám tady třeba areál kasáren Vyšný leží ladem již teda hodně let, drahně let. A jenom pro představu, ten areál kasáren má takovou rozlohu a takový potenciál jako celý vnitřní město, když ohraničíme prostě 3. a 4. meandr. To je obrovský, 82 hektarů prostě je obrovský potenciál. Závěrečná otázka, a to vás jenom poprosím, ano, ne. Považujete za cestu využití jistých regulací cestovního ruchu, tak jak se třeba uvažuje v Benátkách, spoplatnění vstupů nebo dalších věcí? Hlasoval byste proto historicky nejstarší starosta Jan Vondrouš? I když se to v této situaci blbě říká, protože dneska jsme v jiném extrému. Ano, ne? Ano. Antonín Prince. František Mikeš. Podmíněně ano.
Tak a to ne, bych musel ano, vysvětlit. Ne, ano, ne. A tak dobře, tak pro jistou regulaci bych byl. Třikrát ano. Tak možná téma, jakým způsobem regulovat cestovní ruch, jak umožnit jeho rozvoj a zároveň jak nezničit atmosféru toho města, by mohlo být, domnívám se, milí posluchači, tématem našeho dalšího setkání se třemi bývalými českokrumlovskými starosty. Já velmi děkuji za to, že za námi přišel pan Jan Vondrouš, pan Antonín Princ, děkuji za pozvání. I František Mikeš. A já také děkuji za pozvání. Mějte se hezky a domnívám se, že vaše názory by mohly být i pro současnou reprezentaci a občany města inspirující. Mějte se hezky. Shledanou. Shledanou.